spustit nahrávání. Tak. Čau lidi! Čau. Dneska bude informačka. Horor. Ne. Tak jo, dneska je menší informačka. Co budem natáčet. Jak vím, tak zítra s Kubou budu natáčet Minecraft, že jo? Možná jít zítra doma, možná na koupálku. Já vím. Tak jak můžeme asi to... Víš jak? Já si vezmu webku s sebou. A kom si vezmu s sebou na koupálku a tam budem natáčet, jo? Nabil. Já nejsem mago, ty vole. A dejte mi like, jestli se vám to nelíbí, tak dislike. A to fakt nechci. Já tady pořád svítím s baterkou a nevím proč. A vy to víte? Tak jo. Naše informačka bude trvat tak 5 minut. A končíme. Ne, neboj, tak jo. A končíme. Ale tady to asi nebude, sem budete dávat dislajky. Tak tady to je video pro dislajky, tak sem dávajte co nejvíc dislajků. Cože? Ne, musíte dávat lajky nebo vás zabiju, jo. Oh. Ne. On je to mago, jeho se nevšímejte. Ty jsi sám mago, ty vole, já bych ti dal. Kdybych mohl. Já. Hajdi, Kelly Keeper. A já vám trochu zatančím, jenom tady osvítím, jo? Kubo, víš, co budu dělat? Já budu tančit. To je můj blbý pokoj. Tak jo, půjdeme tančit. On je to mago, jeho se nevšímejte, lidičky, víte? Já vím, je to jdeme. Uvidíte? Pak si koukni na to video. Končíme. Tak jo. Lidi, čauky! Kubo, pozdrav.